Poslední vteřiny! 3, 2, 1, start! Odstartováme! Další vola právě teď odstartováme! Zdravíme příznivce extrémních překážkových běhů u krátkého sestřihu ze závěrečného podniku OCR série Predator Race. Oproti předchozím ročníkům se tento závod přesunul do středu naší republiky. Středočeský ski areál Monínec premiérově hostil Predator Race Winter Weekend. OCR, extrémní překážkový běžecký závody, jedná se vlastně o kombinaci běhu s zdoláváním překážek, ať už technických, ručkovacích, nošení břemen a tak dále a tak dále. Je to nejen fyzicky, ale i psychicky náročná záležitost. Máme několik úrovní těch závodů, od těch nejjednodušších, což jsou run, přes drill, brutal, masakr. Dnes se konal brutál, bylo to 11 km, něco málo přes 11 km, 27 překážek. Zítra čekáme na drill, což vlastně bude poslední závod této sezony. Současně s tím vlastně, kdo zaběhne oba dva ty dny, tak zaběh Winter Weekend a získává takovou speciální plaketku. Tak vzhledem tomu, že tohle je poslední závod sezony, tak jsme se snažili připravit překážkový komba, kde prostě závodník musel využít spousta dovedností k tomu, aby tu překážku zvládnul. Vzhledem k tomu, že na naše závody jezdí velká spousta německých závodníků, rakouských, maďarských, tak jsme i tento rok poprvé expandovali do Rakouska a zpětně to vidíme, že i na tomto závodě byla velká účast rakouských, německých závodníků, byli tady opravdu Maďaři, závodníci ze Slovenska a samozřejmě nejvíc zastoupená je Česká republika, takže tady místní OCR-naři. Lokalita mnohý překvapila, protože nečekali tolik kopců, co jsem slyšel, ale jsme přece jenom na Monínci, je to ski areál, takže kopce tady jsou. Závod se podle nás vydařil, doufejme, že se líbilo závodníkům. Ano, na závodníky nečekalo jen zmiňované polikání výškových metrů a zdolávání překážek. Mohli si na vlastní kůži otestovat nepřeberné množství běžeckých povrchů. Tráva, bahno, šotolina, sníh, kamení. Automaticky tak vyvstávala již klasická otázka. Jaké zvolit obutí? A jako na každém predátorském závodě, tak i tady je v zázemí tým profesionálů, kteří běžcům tento rébus pomohou vyřešit. Když už se rozhodneme prostě jít do závodu tohoto typu, tak samozřejmě dneska už předpokládáme, že by to měla být opravdu bota, která je na trail. Otázkou je, že vlastně prostě není trailová bota jako trailová bota, protože samozřejmě ty kombinace těch terénů a těch podkladů se různí a taky každému prostě vyhovuje něco jiného. Takže prostě pokud se rozhodnete běhat prostě OCR nebo orientáky nebo opravdu nějaký opravdu extrémně těžký, měkký traily,
jinak je důležitý, co vám vyhovuje, protože samozřejmě i na trailových botech jsou různé technické parametry, hlavně teda samozřejmě ta výška toho dropu a s tím související tlumení té boty. Jo, v podstatě na takovýhle OCR, opravdu extrémně měkký a mokrý závod, je ideální mít prostě botu, která má opravdu jako nižší míru tlumení a nižší postavení nohy, protože vy ten terén jste schopni mnohem líp vnímat a včas reagovat. Pak prostě pokud se používá nějaká mainstreamová trailová bota, která jednak má vysoký drop a jednak má vyšší míru tlumení, to znamená vyšší posazení nohy, je velmi komplikovaný v tom, prostě v tom terénu nebo v nějakých prudkých sebězích, kde není vidět pořádně pod nohy, ta bota samozřejmě ztrácí tu svoji stabilitu a tam je potřeba si to uvědomit. Další prostě důležitou věcí, když zvolíte trailovku, která je multifunkční nebo je dělaná na tvrdý trail nebo nějakou šotolinovou cestu, tak samozřejmě ta bota je mnohem líp postrovaná, je krásně prostě pohodlná, navíc je většinou třeba ze syntetického materiálu. To znamená, že ta bota na to obutí je velmi pohodlná, ale je to trošku právě jako nevýhoda právě zase v tom, že ta bota mnohem víc je vodu, ten svršek velmi nás limituje v tom, že povoluje. Ty svršky povolují a pak prostě v těžkém terénu ta bota samozřejmě ztrácí na té stabilitě. Tak tohle je potřeba zohlednit. Samozřejmě nízký drop, pevný svršek, super na měkký, mokrý traily a v kombinaci zase s trailovou botu, která má vyšší drop, větší míru tlumení, ale daleko horší manévrovací schopnosti a mnohem horší stabilita. It's very cool. It's a tough race, but it's very cool. Ikonická zimní bobovačka nás přenesla do druhé poloviny závodu, ale i dnešní reportáže. Je tedy na čase vyspovídat vítěze sobotní trasy Predator Race Brutal, ze kterého vidíte tyto obrázky. Jaký byl závod jejich pohledem? Co je potěšilo nebo překvapilo? A co je na tomto náročném sportu baví? Běželo se mi dobře, vlastně akorát jsem to trošku přehnala s oblečením, ta bunda byla zbytečná, takže když jsem tady lezla do kopce, tak ze mě trošku lilo, ale jinak jsem běžela fakt dobře. No já jsem si to strašně užil, teda to malení mě trošku překvapilo, že jsem měl trošku roztrhaný nohy, ale jinak krásně značená trať, bylo to skvělý, jako nemám se na co stěžovat. Mě potěšilo to, že jsem se udržela s holkama, které jsou vlastně víc běžecky zaměřený, že jsem tam tolik nestratila, nebo vlastně vůbec. Já myslím, že bobovačka nahoře, to bylo dobrý. Sice říkal jsem si, vlastně jsem se cítil jako malý dítě, když jsem si jížděl po těch bobech jako tu sjezdovku, ale trošku jsem téměř brečel, že to zase budu muset běžet nahoru. Vlastně problém fakt s žádnou překážkou, ale jediný, co jsem měla na chvilku strach v Dobřanech jsem vlastně nedala tu irskou lavici se šplhem, tak když jsem to tam viděla, tak jako by tak problesklo hlavou, ale nakonec to bylo v pohodě. Křeče, hruza, děs.
mě na tom baví ta přirozenost toho pohybu, že člověk vlastně je tam zakomponovaný hodně běh, který já jsem vždycky provozoval, a k tomu je tam vlastně síla se svou vlastní vahou. Zdárné zdolání cílové rovinky, monínské zastávky Predator Race, byl pro mnoho běžců doslova očistec. Překážková komba nasekaná jedno za druhým, zablácená kluská iceberg vlna, pro mnoho účastníků nekonečné množství penalt v podobě raků. Cíl značil nejen konec tohoto náročného závodu, ale oficiální uzavření letošní predátorské série. Na co se tedy mohou běžci, potažmo diváci Sport 5, těšit příští rok? Jaké perličky pro ně organizátoři chystají? Příští rok vás čeká 6 závodů, respektive 6 závodních víkendů, kdy 3 z nich jsou v sérii Predator Run. První bude v dubnu, to je tradiční závod v depu, depo 2015, už je to 5. rok. Druhý závod série Predator Run bude na Poleveckém rybníku. V listopadu se můžete těšit na Děčín, kde budete moct proběhnout centrem města, zámek děčínský, zoo a tak dále. A další 3 víkendy jsou v podstatě master víkendy, to znamená, že tam je vždy Drill Brutal Massacre zastoupený. První bude startovat v Rakousku, v Neukirchnu. Druhý master víkend bude v Krušných horách, v biatlonovém areálu Eduard, kde standardně tedy děláme zimní závody. Teď ten zimní závod jsme přesunuli sem na Monínec. Posledním závodem, v podstatě master víkendem, budou Dobřany, což je tankodrom, areál motocrossový, který je nedaleko Plzně. A už i letos měli závodníci možnost ho vyzkoušet. Myslím si, že zanechal ve spousta z nich velice kladné ohlasy. A zároveň si tam střihneme v podstatě predátorský šampionát. Takže těšte se, máte na co. Pohledem na onu cílovou rovinku se z letošní velice vydařenou predátorskou sezónou rozloučíme. Tabulkou přinášíme výsledky těch nejlepších borců ve všech hlavních kategoriích závodu Predator Race Winter Weekend. My se budeme opět těšit, ať už na obrazovkách Sport 5, nebo v roce 2020 na startovním roštu. Mějte se pěkně a zase někdy. Naschledanou.